ředitel cirkusu. Jo, vedle toho, tadyhle je jejich šéf, ten má mít takovou speciální ruku. Jo, vidíš, že tu čepičku má jako menší, jo. Jo, jo. Tady je i vidět, jak můj zmenšoval. No. Tam měl být takhle. To je parádní. Jo, tak to je, podívej se. Věř to bylo opravdu, že tam je ve hře, je tam 12 sloupů a to, co ty lidi vidějí, je zhruba 8 až 9 z nich z těch sloupů, který jako furt cítí, že tam někdo u nich může, i když teda ty jsou za hranou, takže tam už vlastně lidi nejsou. Ty pohledy můžeš furt, jak to dělat ručně, každý den. Mohl by se otočit k té velké louce, to znamená, jako by se... Tady tudy přichází, že jo, divák, takže on prochází tím jakoby zákulisím toho cirkusu a to takhle musí prostě být, že jo, napatinovaný všecko, aby to prostě měl ten charakter, aby už tady vstupoval do toho světa. A ty se v tom jakoby protočit, ale no. To mě nemusíš to... To můžu zkusit. Je to dobrý, akorát teda je to, s tím je víc práce, protože to je, to jsou 4 lidi, že jo, který musí opravdu. Ale když si jako řekne, že chceme, aby odstartoval takhle, no. Proletěl se, no. Dělal takhle, no. Tak to nacvičíme, že jo, no. Že to je jenom jeden souhrn pohybu. Takže jo, tak to je všechno. Vždycky se připravte a těším se. Čau.